Takže ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa. Z názvu jste pochopili, že se jedná o Windows 10, který včera vyšel. Tím pádem bych vám chtěl ukázat, jak se můžete zaktualizovat váš počítač na systém Windows 10. Já tady mám už notebook, na kterém mám Windows 10. Takže já vám co tu povídám, ukážu pár obrázků. Já si je zatím jsem teď na stolním počítači. Já si je zatím na ten stolní počítač dávat nebudu, protože si je nejdřív vyzkouším na tom notebooku, ale přijdem k věci už. Takže otevřete si tento web od Microsoftu, který jsem našel. Samozřejmě odkaz je v popisku videa. Tady máte nějaký upgrade na Windows 10. Tady to takto vypadá. Ten počítač to jak vypadá doopravdy. A zde máte Download Tool Now 32-bitový a Download Tool 64-bitový. Pokud si chcete zaktualizovat počítač, tak jaký máte systém, zjistíte snadno. Otevřete si tady průzkumník Windows, dáte systém místní disk C, a pokud tu máte i program Files x86, tak máte 64-bitový systém. Jinak, když tu máte jenom program Files, tak tu máte 32-bitový systém. Takže klikneme na to a jdeme, stáhneme to. Si to přetáhneme na plochu teda. Ano, takže když jsem si to stáhnul, to nářadí, v podstatě 64-bitový jsem stáhl, protože mám 64-bitový systém. Jste viděli, jak jsem poznal. Když tak, když byste to nemohli poznat, tak když dáte tady start a dáte tady počítač vlastnosti, tak někde zde by to mělo být. Já si nejsem úplně jistý, kde. Ano, typ systému, 64-bitový systém. Jak vidíte, můžete to poznat dvěma kroky. To je na vás, jaký chcete. Vím, že když jste si tady zaregistrovali ty Windows 10 a nechce vám to zaktualizovat, tak si to můžete zaktualizovat i manuálně, což vám teď v podstatě ukazuje, jak si je zaktualizujete normálně, ručně. Když tu otevřu ten program, co jsme si stáhli, ano, se mě to zeptal, jestli to chci zkusit jako správce, což jste asi neviděli, protože to ten můj program, co nahrává video, neviděl nebo nenatočil, ale trvá to trošku díl, než se to, když naskočí ten program, celkem dost tom bude. Ano, a teď tady máte dvě tlačítka v podstatě. Jestli chcete aktualizovat tento počítač, anebo vytvořit instalační médiu pro jiný počítač. Instalační médiu to je, že si třeba dáte do počítače flashku a v podstatě ono vám to na ní vypálí ten systém. Nebo prostě vám to dá na tu flashku systém a můžete si to třeba píchnout zrovna jako já jsem si to tady píchnul do notebooku a na instalaci ten systém. Akorát to po vás chce licenční klíč, který já mám, ale nebudu říkat, jak jsem ho získal. Ale ne, nehacknul jsem to. Získal jsem ho normální cestou, jakou ho můžu získat já. Nebo tady je upgrade tento počítač, to jsem ještě neskoušel. Když dáme další, ano, tak vidíte, tady už je průběh, což já nechci. Ano, chci to ukončit. Vypadá, že to nejde. Jak vidíte, je to velmi jednoduché, když dáte tam aktualizovat tento počítač, tak se to začne aktualizovat téměř okamžitě. Tam to stahuje nějaký data. Já se si tu stáhnu Windowsy, prostě složka, vidíte, je soubor ISO, má to sice 3 GB, ale stahovalo se to cca 2 hodinky, protože to nemůže stávat rychleji kvůli těm microsoftským serverům, jinak by spadly. Tady tohleto normálně si třeba vezmete, tady máte Rufus, ten používám já. To když máte v počítači nějakou tu flashku, tak ho takhle otevřete a v podstatě vidíte, tady nemám žádnou nabídku, protože nemám žádnou flashku v počítači, ale tady vyberete
plocha a Windows, což je tohoto. A ono se vám to v podstatě přenese na disk a na počítači na jiném už jenom nastavíte boot z toho disku, ale to už je zase o jiném videu, to vám v tomto videu opravdu ukazovat nechci. Chtěl jsem vám ukázat, jak se dá zaktualizovat tento počítač z Windows 7, 8.1 a 8 na desítky. Možná i ty Visty, ale ty netuším, jestli půjdou. Takže tohleto by byla taková rychlejší cesta, než čekat na ty aktualizace, které jste si tady zarezervovali. Pokud vám video pomohlo, ocenil bych, když byste dali like a sdílejte toto video, byl bych neuvěřitelně rád. Už jsem dosáhl přes 100 odběratelů hranici, což je dost. Pak začnu natáčet nějaký návody. Nebojte se, já už mám nějaký připravený dopředu, co chci natočit. Sice to nemám předtočený, ale už vím, co chci natočit. Takže já vám děkuju za zhlédnutí tohoto videa. Se mějte. Čau.